Kapitola 9. Ježíš svolal svých 12 a dal jim sílu a moc vyhánět všechny démony a léčit nemoci. Poslal je zvěstovat Boží království a uzdravovat. A řekl jim, nic si neberte na cestu. Ani hůl, ani mošnu, ani chléb, ani peníze, ani dvoje šaty. Když přijdete do některého domu, tam zůstávejte a odtud vycházejte. A když vás někde nepřijmou, odejděte z onoho města a setřeste prach se svých nohou na svědectví proti nim. Vydali se na cestu, chodili od vesnice k vesnici, přinášeli všude radostnou zvěst a uzdravovali. Tetrarcha Herodes slyšel o všem, co se dálo, ale nevěděl, co si má myslit, poněvadž někteří říkali, že Jan vstal z mrtvých, jiní, že se zjevil Eliáš a jiní zase, že vstal jeden z dávných proroků. Herodes řekl, Jana jsem přece dal ctít. Kdo to tedy je, že o něm slyším takové věci? A přál si ho vidět. Když se apoštolové navrátili, vypravoval Ježíšovi, co všechno činili. Vzal je sebou a odešli sami do města Betsaidy. Když to zástupy spozorovali, šli za ním. On je přijal, mluvil jim o Božím království a uzdravoval ty, kteří to potřebovali. Schylovalo se k večeru. Tu k němu přistoupilo 12 učedníků a řekli, propusti zástup, ať jdou do okolních vesnic a dvorů opatřit si nocleh a něco k jídlu, protože jsme zde na pustém místě. On jim řekl, dejte jim jíst vy. Řekli mu, nemáme víc než 5 chlebů a 2 ryby. Nebo snad máme jít a nakoupit pokrm pro všechen tento lid? Bylo tam asi 5000 mužů. Řekl svým učedníkům, usaďte je ve skupinách asi po 50. Učinili to a rozsadili je všechny. Potom vzal těch 5 chlebů a 2 ryby, vzhlédl k nebi, vzdal díky, lámal a dával učedníkům, aby je předložili zástupu. A jedli a nasytili se všichni.
a sebralo se z bílých nalámaných chlebů 12 košů. Když se o samotě modlil a byli s ním jeho učedníci, otázal se jich, za koho mne zástupy pokládají? Oni mu odpověděli, za Jana Křtitele, jiní za Eliáše a někteří myslí, že vstal jeden z dávných proroků. Řekl jim, a za koho mne pokládáte vy? Petr mu odpověděl, za Božího Mesiáše. On jim však důrazně přikázal, aby to nikomu neříkali a pravil jim, Syn člověka musí mnoho trpět, být zavržen od starších, velekněží a zákonníků, být zabit a třetího dne vzkříšen. Všem pak řekl, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, nes každého dne svůj kříž a následuj mne. Neboť kdo by chtěl zachránit svůj život, ten o něj přijde. Kdo však přijde o život pro mne, zachrání jej. Jaký prospěch má člověk, který získá celý svět, ale sám sebe ztratí nebo zmaří? Kdo se stydí za mne a za má slova, za toho se bude stydět Syn člověka, až přijde v slávě své i Otcově a svatých andělů. Říkám vám popravdě, někteří z těch, kteří tu stojí, neokusí smrti, dokud nespatří království Boží. Za týden po této rozmluvě vzal Ježíš sebou Petra, Jana a Jakuba a vystoupil nahoru, aby se modlil. A když se modlil, nabyla jeho tvář nového vzhledu a jeho roucho bělostně zářilo. A hle, rozmlouvali s ním dva muži. Byli to Mojžíš a Eliáš. Zjevili se v slávě a mluvili o jeho cestě, kterou měl dokonat v Jeruzalémě. Petra a jeho druhy obestřel těžký spánek. Když se probrali, spatřili jeho slávu i ty dva muže, kteří byli s ním. V tom se ti muži od něho začali vzdalovat. Petr mu řekl, Mistře, je dobré, že jsme zde. Udělejme 3 stany. Jeden tobě, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. Nevěděl, co mluví. Než to dopověděl, přišel oblak a zastínil je. Když se ocitli v oblaku, zmocnila se jich bázeň. A z oblaku se ozval hlas. Toto jest můj vyvolený syn. Toho poslouchejte. Když se hlas ozval, byl už Ježíš sám. Oni umlkli a nikomu tehdy neřekli nic o tom, co viděli. Když příštího dne se stoupili z hory, vyšel mu vstříc veliký zástup. A hle, jakýsi muž ze zástupu volal, Mistře, prosím tě, ujmi se mého syna, vždyť je to mé jediné dítě. Hle, zachvacuje ho duch, takže z nenadání vykřikuje a lomcuje jim, až má pěnu kolem úst. Jen stěží od něho odchází a tak ho moří. Prosil jsem už tvé učedníky, aby ho vyhnali, ale nemohli. Ježíš odpověděl, pokolení nevěřící a zvrácené, jak dlouho ještě mám být s vámi a snášet vás? Přiveď sem svého syna. Ještě než k němu přišel, démon ho povalil a skroutil křečí.
Ježíš pohrozil nečistému duchu, uzdravil chlapce a vrátil jej otci. Všichni žasli nad velikou boží mocí. Když se všichni divili, co všechno učinil, řekl svým učedníkům: slyšte a dobře si pamatujte tato slova. Syn člověka bude vydán do rukou lidí. Oni však tomu slovu nerozuměli a jeho smysl jim zůstal skryt. Proto nechápali, ale báli se ho na to slovo zeptat. Přišlo jim na mysl, kdo z nich je asi největší. Když Ježíš poznal, čím se v mysli obírají, vzal dítě, postavil je vedle sebe a řekl jim: kdo přijme takové dítě ve jménu mém, přijímá mne. A kdo přijme mne, přijme toho, který mě poslal. Kdo je nejmenší mezi všemi vámi, ten je veliký. Jan mu na to řekl: mistře, viděli jsme kohosi, kdo v tvém jménu vyhání démony, a bránili jsme mu, protože tě nenásleduje jako my. Ježíš mu řekl: nebraněte mu, kdo není proti vám, je pro vás. Když se naplňovaly dny, kdy měl být vzat vzhůru, upjal svou mysl k cestě do Jeruzaléma a poslal před sebou posly. Vydali se na cestu a přišli do jedné samařské vesnice, aby pro něho vše připravili. Ale tam je nepřijali, protože jeho tvář byla obrácena k Jeruzalému. Když to uviděli učedníci Jakub a Jan, řekli: pane, máme přivolat oheň z nebe, aby je zahubil, jako to učinil Eliáš. Obrátil se a pokáral je: nevíte, jakého jste ducha. Syn člověka nepřišel lidi zahubit, ale zachránit. A šli do jiné vesnice. Když se ubírali cestou, řekl mu kdosi: budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Ale Ježíš mu odpověděl: lišky mají doupata a ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Jinému řekl: následuj mne. On odpověděl: dovol mi, pane, abych šel napřed pochovat svého otce. Řekl mu: nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé. Ale ty jdi a všude zvěstuj království boží. A jiný mu řekl: budu tě následovat, pane, ale napřed mi dovol, abych se rozloučil se svou rodinou. Ježíš mu řekl: kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro království boží.
Kapitola 10. Potom určil pán ještě 70 jiných a poslal je před sebou po dvou do každého města i místa, kam měl sám jít. Řekl jim, žeň je mnohá, dělníků málo. Proste proto pána žně, ať vyšle dělníky na svou žeň. Jděte, hle, posílám vás jako ovce mezi vlky. Neberte si měšec, ani mošnu, ani obuv. S nikým se na cestě nepozdravujte. Když vejdete do některého domu, řekněte nejprve pokoj tomuto domu. A přijmou-li pozdrav pokoje, váš pokoj na nich spočine. Ne-li, vrátí se opět k vám. V tom domě zůstaňte, jeste a pijte, co vám dají, neboť hoden je dělník své mzdy. Nepřecházejte z domu do domu. A když přijdete do některého města a tam vás přijmou, jeste, co vám předloží. Uzdravujte tam nemocné a vyřiďte jim. Přiblížilo se k vám království Boží. Když však přijdete do některého města a nepřijmou vás, vyjděte do jeho ulic a řekněte, vytřásáme na vás i ten prach z vašeho města, který ulpěl na našich nohou. Ale to vězte, přiblížilo se království Boží. Pravím vám, že Sodomě bude v onen den lehčeji než tomuto městu. Běda ti, Chorazin, běda ti, Becajdo. Kdyby se byli v Týru a Sidonu udály takové mocné skutky jako u vás, dávno by byli seděli v žíněném šatě, sypali se popelem a činili pokání. Ale Týru a Sidonu bude na soudu lehčeji než vám. A ty, Kafarnaum, budeš snad vyvýšeno až do nebe, až do propasti klesneš. Kdo slyší vás, slyší mne, a kdo odmítá vás, odmítá mne. Kdo odmítá mne, odmítá toho, který mě poslal. Těch 70 se vrátilo s radostí a říkali, pane, i démoni se nám podrobují ve tvém jménu. Řekl jim, viděl jsem, jak Satan padá z nebe jako blesk. Hle, dal jsem vám moc šlapat po hadech a štírech a po veškeré síle nepřítele, takže vám v ničem neuškodí. Ale neradujte se z toho, že se vám podrobují duchové. Radujte se, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. V té hodině zajásal v Duchu svatém a řekl, velebím tě, Otče, pane nebes i země, že si tyto věci skryl před moudrými a rozumnými a zjevil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo. Všechno je mi dáno od mého Otce, a nikdo neví, kdo je syn než otec, a nikdo je otec než syn, a ten, komu by to syn chtěl zjevit. Když byli sami, obrátil se na své učedníky a řekl jim, blahoslavené oči, které vidí, co vy vidíte. Říkám vám, že mnozí proroci a králové chtěli vidět, na co vy hledíte, ale neviděli. A slyšet, co vy slyšíte, ale neslyšeli. Tu vystoupil jeden zákonník a zkoušel ho. Mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu odpověděl. Co je psáno v zákoně? Jak to tam čteš? On mu řekl, miluj Hospodina, Boha svého, z celého svého srdce, celou svou duší, celou svou silou a celou svou myslí a miluj svého bližního jako sám sebe. Ježíš mu řekl, správně si odpověděl, to čiň a budeš živ. Zákonník se však chtěl ospravedlnit a proto Ježíšovi řekl, a kdo je můj bližní?
Ježíš mu odpověděl, jeden člověk šel z Jeruzaléma do Jericha a padl do rukou lupičů. Ti jej obrali, zbili a nechali tam ležet polomrtvého. Náhodou šel tou cestou jeden kněz a když ho uviděl, vyhnul se mu. A stejně se mu vyhnul i levita, když přišel k tomu místu a uviděl ho. Ale když jeden Samařan na své cestě přišel k tomu místu a uviděl ho, byl pohnut soucitem. Přistoupil k němu, ošetřil jeho rány olejem a vínem a obvázal mu je, posadil jej na svého meska, zavezl do hostince a tam se o něj staral. Druhého dne dal hostinskému 2 denáry a řekl, postarej se o něj a bude-li tě to stát víc, já ti to zaplatím, až se budu vracet. Kdo z těch 3, myslíš, byl bližním tomu, který upadl mezi lupiče? Zákonník odpověděl, ten, který mu prokázal milosrdenství. Ježíš mu řekl, jdi a jednej také tak. Když šel Ježíš s učedníky dál, vešel do jedné vesnice. Tam jej přijala do svého domu žena jménem Marta, která měla sestru Marii. Ta si sedla k nohám Ježíšovým a poslouchala jeho slovo. Ale Marta měla plno práce, aby ho obsloužila. Přišla k němu a řekla, pane, nezáleží ti na tom, že mne má sestra nechala sloužit samotnou? Řekni jí přece, ať mi pomůže. Pán jí odpověděl, Marto, Marto, děláš si starosti a trápíš se pro mnoho věcí. Jen jednoho je třeba. Marie volila dobře. Vybrala si to, oč nepřijde.